se podívat na nominace v kategorii Objev roku. V kategorii Objev roku bylo nominováno těchto 10 finalistek: Dnatines, Romania, La Fashion, The Taste of Violet, Soby, Smooth Cooking, Mystic Lipstick, BK Block, Like Lady, Mama Life. Viděli jsme 10 zástupců blogerů, které začaly v letošním roce, mají to prostě velké ambice a titul blogerka roku v této kategorii v tom může velmi dobře pomoci. Dovolte mi pozvat na pódium naše další milé hosty, kteří vyhlásí vítěze této kategorie. Přichází pan Ugo Martin Klofanda a společně s ním zajojo zástupně společnosti Nestlé Andra Kolanová, brand manager marketing Confectionery, který dnes přichází předat ceny a doufám, že je přivítáte taky trochu potleskem, protože pro naše hosty přináší krásné ceny. Martine, jsme velmi rádi, že i v letošním roce máme přízeň pana Uga. Loni jsme byli velmi rádi za skvělé občerstvení v podobě nejrůznějších jablečních kombinací. Jaké nové příchutě máme po roce? Tak teď aktuálně je to 100% gap a pomeranč mrkví. Krásně jste řekli, že pomeranč, ale respektive ten grep je pánské pití. Nicméně zvládnou i některé dámy, takže je to naprosto v pořádku. Máme tady samozřejmě i naprosto výborné jojo. Kolik jojo dostane vítězka? Vítězka dostane 500 kusů jojo bombónů. Že ji naozaj budou chutit a inspirují minimálně k novým objavům. Vy jste odbornice na jojo, takže se zeptám. Kolik pytlíčků tak běžný spotřebitel jojo denně spotřebuje? Nakolik mu to vydrží? Normálně jsou to 1 až 2 pytlíky denně. 1 až 2 pytlíky denně se doporučují, ale můžete i 5, 6, je to naprosto v pořádku. A jsme velmi zvědaví, kdo si tahle radosti dnes bude užívat. Tedy poprosím o vyhlášení vítězky kategorie Objev roku. Bych jenom vítězce doporučoval, aby to jojo nekombinovala s Ugem. A tou vítězkou se stává Netines. Vítězstvo se stává blog Netines. A tam podpora bloguje od půlky dubna letošního roku. Její poslední blog vám poradí, jaké jsou trendy letošního podzimu, ve kterých nechybí klobouk, který dnes sice není, ale je to tím, že jsme vevnitř. Samozřejmě tady jsou ty krásné ceny. Předáváme roční pitný režim s Ugem. Dále samozřejmě předáváme trofej blogerka roku a k tomu poukaz na 500 sáčků jojo bombónů. Vítězka dále získává víkendový pobyt hotelu Větruše, který získá i blogerka umístěná na 2. místě. A také dárek od Amono, který získávají všechny finalistky. Dobrý večer, Natálie. Dobrý večer všem tady. Předávám vám slovo. A držím mikrofon, samozřejmě nemusím to vkládat. Děkuji moc. Já teda asi chtěla znovu poděkovat, protože doopravdy bloguju půl roku, takže to je pro mě čest tady být. Taky se těším na 500 bombónů. To se mi hodí, začnu asi jíst pořádně a kombinovat to nebudu. Děkuju za radu. A děkuji ještě jednou za všechny ty hlasy, tak se to ocením. Obrovská. Jen tak dál, držíme palce. Objev roku a vítězka. Ještě jednou blog The Happiness. Dámy a pánové, známe 3 vítězky blogerky roku ve 3 kategoriích. Další hudební host je připraven a je to hudební host, který si pro nás dnes večer připravil svoji speciální premiéru svého nového singlu. Nikde jste ho slyšet nemohli a proto budu rád, když přivítáte mezi námi dalšího vítečného hosta. Dámy a pánové, přichází David Dale! Davide! Dobrý večer. Dobrý večer. My uděláme takový prostor tady, aby se za náma mohla připravovat ta obrovská aparatura. Tak, my jsme slibovali, že dnes je to premiéra. Co mezi nás vypustíš? Tak vypustím novou píseň v ozvěnách, kterou jsem natočil společně se Severočeskou filharmonií Teplice. A je to světová premiéra tady na blogerce roku v Bloskolu. Den, střídá
ztracená.